Od paní Černochové jsme se dozvěděli, že vlastně všechny zbraně, které naše armáda měla, jsme už poslali na Ukrajinu. No, tak teďka by bylo dobré, aby jsme měli i nějaké vlastní vybavení. No, no a proto mě absolutně šokuje, a už jsem o tom mluvil xkrát, že pan náčelník generálního štábu, toho jsme kdysi vybrali za šéfa Kibu, no, stěží uměl přečíst pět stran a teď nás stále straší jadernou válkou, říká. Je nutné se chystat na válku s protivníkem s jadernými zbraněmi, prohlásil zase Engeš. A naši důchodci mají strach se na to, co to je? Snad nebo jaderná válka? No mě by strašně zajímalo, jak by se pan Řehka na to připravil. S tím arzenálem naší armády. Já si myslím, že v rámci článku 5, se kterého jsme trénovali, jako člen to není žádný problém. Ne? A američani to Rusko si namažou na chleba. Nebo není to tak? Tak už přestaňte strašit s tou válkou konečně. Když jsem o tom mluvil v rámci prezidentské kampaně, tak mě celý mainstream média tady hejtili, že straším děti. Teď vám to nevadí?